Čaute lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska se vrhneme na War of Tanks. Jak jsem slíbil na Breforce, jak ho dohraju. Takže, jakého tanka si můžeme vybrat? Například tohohle. Takže doufám, že ten počítač to bude stíhat, doufám, že se to nebude sekat. A sakra. Mezi pětky, děláte si ze mě prdel? Víte, co dělám, když jsem mezi pětkami? No, napište i klidně do komentářů, jestli chcete, já jsem pokračovala na War of Tanks. Vlastně počkám na odpovědi. Víte, co dělám, když jsem mezi pětky, nebo jsem šestka a jsem mezi osmičky, nebo jsem osmička a jsem mezi desítky? Dělám přesně sebevraždu. Víte proč? Protože například ten Excelsior, ten je moc silný a vůbec ho neprobiju, chápete? Trojky vůbec neprobijou KV1. A čtyřky vůbec neprobijou šestky, tak jako... A pětky, šestky probijou. A sedmičky trochu. Tohle taky dělá nějaký sebevraždy a tak. Takže. Jdeme do garáže a vezmeme si nějakého jiného tanka. Doufám, že už tady bude nějaká rozumná úroveň. 4-3. Takže dáme si Marder 2. Tak. A jsem první hned a jsem mezi trojky, dobrý. Ale tahle mapa je taky dobrá. A to budete koukat, nevím, jestli už ji viděli, ale je vážně dobrá. Koukejte. Budete to za chvilku vidět. Ježiši, načti se, ty ten je takový. Je hrozný. No tak, načti se. Já jinak začne bitva, budu tam šumět. No proto, tak koukejte, vidíte? Prostě jsem to. A je to moc krátká mapa, že hned uvidíme nepřítele. Koukejte za 3, 2, 1, teď. No, vidíte. Hned vidíme nepřítele, tak víme, kde je a tak. A tohle je rychlá bitva. Protože tady bude hned vítězství nebo porážka. Odrazila se, jsem dobrý. To je dvojka? Jo, je to dvojka, dobrý. Ty vole, to má slapý. Hej, jako, ty vole, ona na mě útočí dvojka. Ty vole, kdo mě pořád do mě? Ty vole, to jsou cheaty! To jsou cheaterové prostě. Střílí přes zeď, to existuje. Takže, co si můžeme vzít? Například si vezmeme třeba toto. Tak. Jo, a zapomněl jsem vám ukázat toto. Vidíte to? Tady je jeep, tady je další tam. Tak jdeme.
Ukaž. Má to stále, že jsem trojka. Takže... Počkám. Takže vy se za prvé počkat, až se připojíte. Za druhé čekat, až se spustí bitva. Za třetí zničte všechny přátelské vozidla. A víte, jak to znělo naopak to? Braňte spojenecké vozidla, nebo taky nějak, jak to bylo. Víte, kopie. Víte co, jako kopie. Sherman a ten M14. Ne, M4. M14. Ne. Tohle tank je můj oblíbený. I ten Firefly. A píše si to Firefly. Je tam tvrdé i jo. Kryj se! Ne! Nebo budíš. Dejte rozkaz. To je trojka! Má šanci. Trefil jsem ho. A tohle se jo. Takový damage. What the fuck? A to má čtyřka. Já myslel, že to byla trojka. Proto to nebyla tak velká damage. Jo, pak narazím do KV1. Ty vole, to se skoro zakřik! Já naštěstí, že jsem neřekl, narazím na Hurchila a pak Hurchil. Tada! Nevím, jak se říká Hurchila, já mu říkám prostě Hurchil. Každý říká, no prostě každý říká, Matilda, existuje jogurt, to je dost prostá reklama. To je nuda. Do garáže zase na ten Rubiko bere. Pískání lidí. Dělej, naštěstí, no tam. No 15, vás nedočet. A tom bude ve videu. Možná. No, jak vždycky přijdu na World of Tanks, tak mě všichni zvou miliony pozvání. Jo, a víte, kdo je náš velitel klanu? Tomu nebudete ani věřit, ale je to... Určitě se smějete. No, je takový divný znak, jaký pán s bydlema, nebo co. Nevím. Jo. Jupi. Ne, nejupí. Sakra. Zase pětky. Naštěstí, že tady můžu rychle umřít. Pravo, pětky, pravo. Počkejte. Jdu mě volá. Jsem tady, byla večeře, tak jako jsem nemohl natáčet. Wow.
Dvojce večeři a je tady jeden nepřítel, to si děláš prdel, ne? A vyhráli jsme. Dobrý pivo. Nekecám, vážně vypiju pivo. Pokud budete chtít webkameru, tak budíš. Jsem dvakrát. Tak. No tak dělej, načti se. Tak jdeme do chaty. Tak nic. Tak jdeme do ty chaty, tak nic. Dobrý. Jak ti ho tam asi dám? No, potřebuju ty. Že by jsem na to měl? Jo, mám. Nejsem se... Fuck! 18 nebo kolik zkušeností? 3 zkušeností! To si prdel. No, paráda. No tam zbývá ještě jedna zkušenost. To ještě. Jo, a ten třetí díl Broforce to byl úplně hrozný, to byl prostě. Nula. Ty vole, co děláš? Co děláš? Ty se mezi trojkem. A znáte určitě World of Tanks Common Test, ale on mi nejde a musím se ho znovu nainstalovat, to se mi nechce. Pokud budete chtít natáčet druhý díl World of Tanks nebo natáčet Common Test, tak klidně. A Common Test jako s kamarády, jo, ne jako sám. Tam jako budu taky natáčet, když budete chtít. Ejajej. No ty vole, paráda, tak to je velký cheater. Gratuluju. Nevím, co říct. Jo, ne, nebo jo, ne. Jedna rána, kolik to má damage? What the fuck? Takže tady se hezky koukám na tyhle ty. Hej, počkejte, Marden, nemá to dělat? Já jsem zemřel. Takže dáme bitvu s tímhletím tankem. Počkáme. Dobrý. Tak tady mám zkušenost. Přesně já to dělo! Přesně já to dělo. A to je, no, vypadá, že to už nechat. Za chvilku budu mít. No, to si došli. Ale na tohle se netěším. Gratuluju zase 5. Proč?
O 3 hodiny později, kdy se mi to načte. Ale ať se dělej. No tak dělej. Jo. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný nový rok! Mama to dělalo. Takže mise, nebo spíš úkol. Spáchá sebevraždu. Víte, co mě vadí na World of Tanks? Že jako škoda, že tady jako nepřidají k tomu letadla, lodě, nebo tyhle ty kulomety nestřílí, nebo tady nejsou vojáci. To je blbý, jako. Hustili tady byli vojáci, jako. Jako tady stříleli raketomety, poškodili nějaké tanky. Byli dobrý německý vojáci, jako druhý tým. No prostě. Mohli jste hrát za vojáka, za letadlo, za loď, za loď a tak. Jupi, zničil jsem to. A pokud to je kolik dolarů, pane? 200 000. Cože? Jak to je tak drahý? Protože to jsou památky. Máme velký... What the... Zničil jsem ho? Jaký to je tank? Střelectvo dělá si ze mě prdel? Jo, si ze mě vážně prdel? Protože to zničeno, já jsem nezničil. Vážně? Normálně, 3, útočí na 5kový dělostřelectvo a bum! Nic. Odrazila se, co to je začít? Wow, to sudu. Nevím, vy jste to slyšeli, to mňoukání, ale to je moje kočka. Kujer taky má kač. Kujer taky má koč. Takže ideálně musíme čekat. A já tady mám ještě jednu trojku. Ale já s ním moc nebojuju, já už tam mám 5000, já už mám úplně na luxe a no nechci ho prostě. Takže no udělám střih, až budou jeden z těch tanků, to víte co. A nebo ne, neudělám střih. Já vám tady ukážu. Já musím to moc vysvětlit. A aspoň tady musím mít všechny spuštění mise, protože mám nějaký jako můžu udělat. Protože je dokončeno. Jak se to mohl splnit, WTF? Aha, jo, dobrý, já mám toho Shermana. Aha, spuštěno, dobrý, to spuštěno. Ne! Těžké tanky, dokončeno s vyznamenáním, spuštěno. Stěhače tanků, ty se taky můžu dělat. Pro jistotu. Tohle dělostřelstvo, to si taky dám. Prostě si něco dám, prostě všechno.
A za odměnu dostanete, když budete mít 20, co to je? Co to je? Jo, tady 20 pochválných listů, tady to můžete vidět. 20 pochválných, co je to? Jmenuje se to? 20 pochválných listů. No to je jedno. Prostě 20 těch listů a dostanete tohohle tanka. A to je jako dobré, líbí se. Pak dostanete 7, pak 9 a 10. Wow, 10. To se jako vyplatí. Mně se nejvíc líbí tenhle a tenhle. Takže už se nějaký vrátili. Takže čekaj. Děkuju, pánové. Dneska jsme se sešli, no, že byla diskovka. Ne. Dnesky. Ach jo, oni tam mají party. Já tady zatím trčím. Oni tam mají party a já tady zatím trčím v nějaký garáži. Tady je taková diskovka. Doufám, že tam nespívají Justina Bieber. Takým to já slyším. Je to dobré. Pivo. Takže udělám střih a ozvu se, až budou prostě jeden tank zbytý. Takže zatím ahoj. Tak, to by stačilo. Takže dneska diskovka. Diskovka, takže tady se nám vrátil Mandr 2. Takže vypadá, že si můžeme vyzkoumat dělo. Já nevím, já si mám pustit do písničky. Ano, bla. A ano, chcete šukat svoji ženu. Ano, koupit svoji ženu. Já vím, to bylo prostě. Ale jedno. Čo, až se mě prdel? Tak na ten pás už ho vůbec nebudu vyzkoumávat. A doufám, že jste tu hudbu slyšeli. 325, beru zpět, vyzkoumám ho. No, takže v druhém dílu se ukážeme, jak bude vypadat 4, japonská, čínská, M5A1 Stewart. Takže ahoj!